Tohle je Flip SMP. A mimo to, že jsou tady custom crafty na potky a rychlejší regear, tak je tady i craft na mace, ale není tak, jak ho všichni známe. Craftí se totiž rovnou ze 3 heavy coreů. A proto získat si tady nějaký dobrý gear bude mnohem těžší. Podaří se mi získat maceku a ovládnout server? Když jsem Pavlo se nalákal na to, že s ním chci vyměnit maceku, kterou jsem do té doby ani neměl, došlo mi, že mám zrovna příležitost jednu získat, tak jsme se na něj s teammatem vrhli. Kámo, jako vážně? Tady si to je fake, kámo, já nevím, jestli to tak snad tak už já dám Death Strider. Tak ne, to je pecka. Oh! On bude blbej, ale Jak to děláte? tomu se říká Já vinča. ti ho řeknu, ale musíš tam dát tu maceku za to. Přesně, hele, stačí dropneš majsku, kámo. Ode mě? No. To je lež, já jsem nikdy žádnou maceku nedržel. Teda, sorry, vole. Počkej. On hodil pernu. Já vím. Trefil na korál. Já nemám jídlo, jo, takže já počkám na fly. Okay. Na shop. Wood. A to už je tohle actually setup, kámo, jdeme tě zabít. Ne. Kde seš? Hello guys. GG. Hello guys! Hello guys! Welcome to my Minecraft server! Hello guys! Po tomhle vyhraném fightu, mimo to, že jsem získal full netherite a nějaký náhradní potky a věci, tak jsem získal maceku. Jde se zlobit. Jsem nabral poison, kámo, jaký hovado na mě hodil poison. Já to tak jako, přesně. Já jsem mezi zíšil ten, to taky, dal jsem Kitko, tíme, jo, Kitko. To seš ty, ne? Po tomhle fightu a několika dalších to vypadalo zase konečně dobře. Je teda čas se vrátit do hry.